Dobrý den, vítám vás v Rodově, který se nachází 10 minut cesty autem od Hradce Králové. Dnes vám představím dokončenou bytovou jednotku, která se nachází v nízkoenergetickém domě s vlastními fotovoltaickými panely. Jediné, co chybí, je kuchyňská linka, jejíž výrobu vám na zakázku zajistíme. V nadstandardním provedení má jednotka i vyhřívané podlahy a jsou hotové i přípravy na předokenní žaluzie. Byt samotný má velikost 81 metrů, ke kterým ještě patří pochozí půda s velkým úložným prostorem a 125 metrů velkou předzahrádkou. Pokud vás tento byt zaujal, kontaktujte mě na tomto telefonním čísle a budu se s vámi těšit na prohlídku.